Guten Tag. Hallo. Wie in Arosanina? Wie in Ades, Arosanina? Ja. Alles gut, es ist Geburtstag, mein Freund. Danke. Bitte, bitte. Ja, ich bin Host. Já v Kytila. Já moc nerozuměla, já ale věděla, já nerozuměla. Já tady řekla, tady, já to nějak nerozuměla, věděla. Jo, já Horst. Fuchs, já protafala v televizi. Hrnec, nůž, leštidlo. Na auto, auto. Doprava, doleva, to ty, kurve, zatáčka. Já manažer? Já manažer grupy? Lístik film? To po česká. Veselá pětka! Lístik film, veselá pětka! To byla skupina z Havorlandu, ty znala? Neznala, ale myslela vás. Myslela, vy dobrá zpěvačka. A my hledala dobrá zpěvačka. Dobrá zpěvačka, hledala. Ano, já to tady, vy rozuměla? Vy rozuměla? Rozuměla. Aha. Dobře, rozuměla. Ano. Co máte napsané v tom scénáři? Profa, smlouva, vyspívala s lístek film, to veselá pětka. Podepsala smlouva, zpívala a vy dostala za jedna písnička 1000 euro. Ale vy zpívala s veselou pětkou, tady 1000 euro. Ale vy podepsala smlouva. Vy dnes podepsala smlouva? My o vás, vy ticho. My měli zájem o vás, frau Erika Uherská. Ano, vy tady. Skupina, grupa, veselá pětka. Haló, veselá pětka už je tady. Ty mafáš a já pušťám. A já?
Ich bin Horst, já pro ta fala hrnec, nůž a všecko. Leštila a... I pro ta fala i nás! Já pro ta fala, pro ta fala... Listig fím, fessel ab, je? Ty neplatila, to kapu tvé skala. A mimo... Já? Bíte, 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 bíte! Mňa také doma bíte, bíte! A já, abych, ano, vy rozuměla, to česky vy rozuměla, tak vy zpívala. A ty, a. Fakuje. Farum. Mi Bavaria land, mi taky jatlovat. Fí jatlovat. Fí jatlovat? Fí jatlovat? Jako taká se... Herska neuměla jatlovat. Ale! Ibr mi odborníka na jadlování. A mi naučila. Mi best of jadlovat. Mi best of... A mi jadlovala úplně best. A vyučila. Vyučila
Vy to ukázala a vypodepsala. Vypodepsala. Satarmo to nebyla. To Satarmo to nebyla. Hada. A jako tančíte? No ví, ví, no to hala. Já pomůžu, já pomůžu. A mi potom odměna. A kolik peněz teda? To, ona to vy to říkala na tom vašem družstvě Naturalie. Naturalie. Krava, krava, tak vy si to přečetla a vy podepsala. Jinak neměla mi sájem. A mi fér by dobrá skupina z Paforlandu. Erika, my neslyšeli. My neslyšeli. Touto smloufou se zafasují zpívat se skupinou Lustig Finn z Bafolandu. Slibuji před svými druhy, že budu pracovat, učit se a žít podle zákonů Bafolandu. Dnes já prodlafám. Pěvačkou své nové milované flasti. A svým jednáním krání českopiny Lustig Finn. Za jednu ospívanou písničku dostanu odměnu od manažera Horsta Fuchse. Já? Horsta? Ich bin... Naturalia! Dobrá Naturalia! Dobrá Naturalia! Kdyby podepsala, kdyby chtěla. Kdyby nechtěla, tak podepsala taky. Tak tady, prosím. Ano, ale tady my máme podmínka. My tady z Paforia, vy vypít tuplak piva. Tuplak piva, tady tuplak. Velký, velký tuplak piva pro Erika Uherska. Vy ende mi nespívala. Vy ende mi nespívala. Ende, vy víte. Danke. Vypila tuplak. Ai, zwei, drei. Tady by podepsala, to byl dobrý fíko, lepší jak... Jeli. Víra! Co to? Víra, no! Dnes ne, mi tady ještě zpívala, tady Doničanská pětka, ne tady Lustig Finn, tady veselá pětka. Já tady taky podepsala, tady. Já moc neuměla psát, já tak. Tak. A já vám to předala. Tady. To Fifi, cena. Ne, já vím, že Fifi ne, protože to vy nejste. Ne, to vy nebyla, vy neměla 4 piva. Tady. A tady já vám předala. Tady já vám předala letosní text, který složil v roce 2008 v koprodukci s Karlem Gottem Chudák Karel Svoboda. Ano, tak to je profa. Cizis rukopis. Cizis originál. Který, originál, ten stál u bab cikulitesné fofice. Dobrá slivovica. Dobrá. Tak, dobrá. Tak spolupracovat
ráda. Ne, ne, my budeme taky raději. A já vám prodala hrnec nebo na auto, ne, něco leštit. Já prodala všecko. Já mě velká fila. Vy mě malý paráček a biostanicu říkal, máš hel nebo co? Co? Tak ano. Tak a jedna sa? Je naša? Je. Ano, je nás. Je. Už to podepsala. Ano, jo. Hrdě, hrdě na to, hrdě na to. Hrdě na to. No, já to zapomněla text. Prosím, všichni fen a ještě raz. Ještě raz. To je Erika.